Čus párci, já vás vítám u nového videa a v dnešním videu se budeme věnovat tady vzkříšení, já nevím, jak to mám říct, vzkříšení tadyhle z té vraždy, a to je Volvo XC70. Já už jsem teda tady dělal nějaký věci s tím a nenatáčel jsem teda tady jako ten předek. Nejsem si tím úplně jistý, možná něco jsem natočil, nevím. Každopádně jsem tady to dělal všechno po domácku, co dům dál, tady jsem lepil, protože mi přišlo zbytečný kupovat tady nový světlo, tady jsem zkoušel vytvořit jako americký světlo, to ještě možná tak dopadne, jenom tady to udělám znovu, aby tady nebyly ty bublinky. Tady jsem povýšil ze sprayu na tejpu, stříbrnou v barvě auta, myslím si odstín jako dobrý. Tohle se bude teda celý lakovat, jako mám už nový blatník, takže do té doby než toto, tak to bude takhle. Tady mám ten nárazník novej, snažil jsem se to celý jako porovnat, ten spodek, tak nějak to jako dopadlo, myslím si, že cajk. No a teď tady řeším vlastně ten horní silen blok motoru, to už jsem si tady vyndal, já jsem teda nezapínal kameru takhle brzo, ale takhle, tadyhle ten. Protože ten, co tam byl, nevím kde je, ten je tady na stole, ten je jako po smrti. Takže vyměním ten a tak, hele, tadyhle. Jo, ten je mrtvej úplně. Takže ten. Potom, nevím kam jsem to dal, jsem si tady koupil novou objímku do toho světla, protože tady, jak tady chcela voda, jak je to ruplý, tak se vymrouskla ta patice, jo, celá, že tam do toho nešel provádět našeho blinkra, takže to. No a hlavním cílem dnešního dne vyměnit a propláchnout olej v automatu, protože to asi nikdo nikdy nedělal. Takže jsem si říkal, že zkusím to vyměnit, ono by se to mělo propláchnout, tohle, na to jsem si tady takhle udělal takovýhle proplach. Udělátko na proplach, jo, jsem si udělal, myslím si, že je to dost jako dobrý, protože ono tadyhle do té převodovky, nějaký icing nebo co to je, tak se to plní tady z vrchu někde, jo, tadyhle, přes tady to, tady je takovýhle žlutý ten, takže tady přes to. Vypustí se to spodem, ale ještě předtím, než to udělám, já si tam dám ten silen blok, to si tam namontujem zpátky. Snad to bude v pohodě, snad se to úplně nevymrskne a bude to provozu schopný tak nějak. A vyměnili jsme tady ještě teda s Lukášem vlastně teďko, no dneska jako ten klíňáček takhle. Takže ten je dobrý, to je vyměněný. Rozvody nevypadají nejhůř, zatím řešit nebudu. Tak to si děláš prdel. Tak to si děláš prdel. Tak to je hustý. Ty krávo. Tak to jsem ještě neviděl. Já teda nemám moc baterku, takže nejsem moc připravený, se zdá. Byl jsem to projet, prořadil jsem všechno, udělal jsem si tady kolečko, všechny stupně jsem fakt prořadil, aby se to dostalo fakt všude, co si pamatuju. Ohřálo se to všechno, takže jsem na to sám zvědavý, teď si to vypustíme, co tam bude. Myslím si, že to nebude vůbec pěkný, protože když jsem viděl ten filtr, tak pochybuju, že někdo dělal olej v převodovce, jako, tak snad to nezaklepe a podchytil jsem to třeba včas, nebo tak, no. Ještě jsem si říkal, že vám ukážu, kde to zhruba je. Já už jsem na to mrkal, já jsem si to čistil, to je tadyhle. Tady je výpušťák převodovky, takhle pod tím, takže tady to trošku rosí, ale to je
to je servo, no. To je prostě taková nemoc těch Wolf, si myslím, to by dělalo i tam na tom, co jsem měl předtím. Takže my si ten výpušťák teda tady povolíme, já tady zaměřuju úplně nikam jinam. No, tady nám bude, měla by se sundat tady ta trubka od toho sání, nebo či co to je, ani nevím. Ale já to vypustím normálně s tím, takhle jak to je. Ještě rovnou přemýšlím, že vyměním tadyhle ten silent block té převodovky. Ten tady mám, takže ten asi rovnou vyměním taky. Ať je to sakum prásk. Jsem říkal, že vám to zkusím takhle natočit. Ale ono to asi nebude tak jednoduchý. Držet kameru a ještě ten, aby mi to tady nevychcelo všude. Tak tohle je úplně černý. Mělo by to být červený. Tak to je hustý jako. To je pěkný, no. Tak, popolení tady těch dvou šroubů, tak silent block. Do silent blokoval asi. Já nevím, jestli to vidět. Když si to dám tady. Tak to není úplně dobrý, no. Jakoby. Takže tadyhle mám takhle nováka. Dáme ho tam. A bude to, člověče. Takže vyměněno máme. Vykapáno taky. Tadyhle. Takže Lemfedr na místě. Takže já si to odměřím, kolik tam bylo a nalejím to tam, hele, vrchem. Tenhle silent block do silent blokoval opravdu. Nicméně, mám tady olej novej, jo. Takhle, má to specifikaci normálně Volvo. A tady dle mého měření, tam je nějakých 3200, jo. Tam bylo, takže to stejný nějaký množství. Tam doleju. A bude to, hele, tady 3, 3,5, takže někde mezi tadyhle s tím to bude. Takže to si myslím, že snad bude fajn, měl by být krásně červený ten olej. Já mám dva tadyhle ty, takže budu možná přepálený, co? Takže já možná udělám plach, že to udělám ještě dvakrát, jako takhle. Jdu to tam nalejt, vemu si ještě důležitou věc. A to je tady mé. To je moje plnička vyrobená tady. Takže přes tady toto tam naleju krásně a bude to, hele. Jaký pak, co pak. Tak já tady jsem po delší době. Dokonce, když se budeme bavit o autě, tak tady jsem o nějakých 8 až 9 tisíc kilometrů později. Což se mi hodí, já jsem totiž ztratil nějaký záběry, co jsem tady natáčel. A trošku bych se tady pověnoval nějakým věcem. Takže výměna převodovky, mám už i lepší světlo, takže to bude vidět. Výměna převodovky dopadla dobře, protože se ten chod té převodovky daleko zlepšil, jako to řazení a všechno, jak se to propláklo, propláknul jsem to dvakrát a už toho tak jako takovej jako vodosvětlejší volej, než tam ta černota, co tam byla. To teda jako funguje zatím dobře. Další věc, co jsem na tom autě řešil, tak byl air ventil, to jsem měl celý venku. To mě trápilo, že to psalo chybu velké emise zpět do, nebo navraťte se do dílny, nebo něco takového. Prostě vysoký emise to mělo. Takže air ventil, ten úplně nefungoval, jak by měl, takže to jsem vyčistil. No a potom mě začaly trápit tadyhle vstřiky. Jo. Ty už jde vidět, že to je označený, takže ty už jsem měl jako všechny venku. A to bylo před těma 8 až 9 tisícema kilometrama. Teď jsem si říkal, že by možná mohla být fajn jako věc si vyndat aspoň jeden ten střik pro kontrolu. Já jsem do toho začal tankovat do toho auta prémiový palivo. Tankuju teda na Shellce, to už jsme si o tom dělali video, takže jsem tam dával jenom prémiovou naftu. Všechny ty jejich paliva, co jsou na čerpacích stanicích Shell, mají schopnosti čistit klíčové části toho motoru. Můžem si ukázat, jako to mám tady ten záběr,
protože ten jsem měl ještě na disku starým, protože já jsem si to, naštěstí to vyšlo takhle. Takže ten jsem vyndal a můžeme si ukázat to, jak byl jako zaneřáděnej docela dost. Takže to nebylo úplně OK. A to bylo ještě předtím, než jsem tam začal lejt tu prémiovou naftu Shell V-Power. Nevím, co tam pánil přede mnou, ale tím, jakým stavu byl ten filtr, ta převodovka a tohle, tak si nemyslím, že by tankoval nějaký prémiový paliva do toho. Takže já si tady vyndám teda první vstřik. To mě samotného zajímá, protože zase na druhou stranu je důležitý říct to, že 8 až 9 tisíc kilometrů není vůbec, ale vůbec jako nějaká závratná jako doba na to, aby to vyčistilo úplně jako všechno. Shell udává, že stačí jedna nádrž. Těch nádrží tady minimálně bylo prostě nějakých 8. Minimálně 8 nádrží tam prostě padlo. Já většinou udělám necelých 1000 kilometrů tady s tím na tu nádrž plnou. Takže by oko třeba 8 nádrží tam padlo, si myslím určitě. Takže uvidíme, co se s tím třeba stalo, jestli to bude čistý, nebude. A jsem na to sám zvědavej teda. Ale když už jsme v tom, já vám ukážu, jak se vyndávají ty stříky, není to vůbec nic těžkýho teda. Takže tady máme konektor ke stříku, tady je takováhle závlačka, tu se vyndáme, tadyhle z toho Mickey Mouse. Já to neudělám asi rukou, ale teda, no radši to udělám normálně potom obouma. Tadyhle si povolíme, myslím, že to byla 15, tak to si tady povolíme. Potom tady jsou dvě hvězdičky, takhle na každé straně a střik vytáhneme ven. Co je důležitý potom ještě, tak dát novou podložku měděnou pod to, protože samozřejmě tadyhle stav bude vymačkaná, vyhřátá a podobně, tak je dobrý, když měníte ty stříky, tak ji vždycky vyměnit. Takže ten konektor mám teda odpojený, tady si vyndám toho Mickey Mouse. Tak. Jo. Povolíme 15. Tadyhle ten. Jo, vyteče z toho nějaká nafta, to je asi jasný. Pak tady máme, to je 30 Torx. Tak. A teď by měl jít úplně krásně vytáhnout ten vstřik. Ty vole, no, paráda jako za mě. Myslím si, že... Já se omlouvám teda, že to vyšlo zrovna takhle blbě, zrovna na ten telefon, ale já to tady vemu někam tady, možná na tom světlím, aby jsme to mohli udělat. Ten střik, nutný říct, že to nebyly nový střiky, jo, co jsem nám dával. To byly střiky, které byly jetý, ale byly v pohodě. A to za mě jako... Je to čistý. To, co jsem z toho vyndal, bylo tisíckrát horší, jako. Takže jsem vám chtěl dát jako nějakou zpětnou vazbu mojí, jako jestli to prémiový palivo má jako smysl, nebo nemá. Za mě, když vidím tohleto, tak to rozhodně smysl má. Já to tam budu do těch outlet furt. A jak jsem říkal, jakýkoliv to palivo, který načerpáte na čerpacích stanicích Shell, tak má tadyhle ty schopnosti čistit klíčové části motoru. Někteří mi tam psali do komentářů, že to není možné a podobně, ale to, když vidím tohleto, tak jako já jsem teda spokojený s tím. A myslím si, že to opravdu jako má jako nějaký účinky to palivo. Tohle je velice jako dobrý za mě. Žádná špína, nic, žádný karbon tam úplně jako paráda. Já mám dojem, že tam teďko je 470 tisíc kilometrů za necelých pár kilometrů, takže a já jsem to kupoval 161 nebo kolik, teď nevím, teda 461, takže
jako za mě velká paráda, jako na ty kilometry, který to má, to auto je jako skvělý. Byly tam teda nějaký takovýhle obstrukce s tím, ale jo, velká paráda jako. A co ještě sleduju jednu věc, tak zdá se mi, ale to může hrát více rolí, to může být, mohl být zanesený ten egrventil a tohle se tím, jak jsem to vyčistil, tak šla spotřeba toho auta dolů. Já s tím jezdím teď nějakých 6,2 litru. Je to automat, pětiválec, těžký auto, myslím si, že absolutně bezkonkurenční jako spotřeba. Všechno je teda na místě zpátky, můžeme se kouknout ještě na ty kilometry, abyste mi věřili. Já jsem s tím fakt jezdil celou zimu. A nemůžu si to auto vynachválit, proto se ho snažím takhle skřísit a udržovat. Jo. Takže máme tady krásných 469 601, takže necelých 470 tisíc a myslím si, že takovýhle auto má opravdu smysl udržovat a já jsem s tím velice spokojený. A k té udržbě patří teda i tankovat prémiový palivo. O tomhle tom se vůbec nemusíme bavit, že tam to palivo do toho dávám a to bylo hnedka od první chvíle, protože u takovýhleho auta to nechci vůbec podcenit. Ty lidi prostě fakt, když to vidím kolikrát, tak na tu údržbu toho auta dost jako kašlou. Patří k tomu výměna oleje pravidelná v nějakým jako rozumným časovým intervalu. Jo? Já to třeba měním po 10 000 kilometrech všechno. To samý ten filtr, lidi to zanedbávají. A další věc, co hraje roli, tak je to prémiový palivo. Takže opravdu moje doporučení, tankujte prémiový paliva. Na čerpacích stanicích Shell, navíc ta fajn hra s tou kartičkou, sbíráte si body a můžete si pak dát párek, můžete si dát klidně jako kafe za ty body, který si tam nazbíráte. Docela fajn věc je ta, že když se naučíte tankovat v neděli, tak máte dvojitou porci bodů, prémiový paliva, máte dokonce dva body, takže budete mít 4 body, což si myslím, že je docela jako příjemný. Takže to bylo moje jako takový, vždycky taková hra, jako sbírat body a pak to přeměnit třeba za něco dobrýho a podobně. Ale to jsem odbočil, je to taková doplňková jako služba, kterou oni mají. Hlavně jde teda o ty prémiový paliva, takže sami jste viděli, že to jako nějaký smysl má, že to funguje, já v tom budu určitě pokračovat, takže budu rád za to, když mi dáte vědět, jestli tankujete ty prémiový paliva, nebo na to kašlete, co tam dáváte, tankujete třeba úplně nejlevnější benzín, naftu, tak by mě to docela zajímalo a jsem na to sám zvědavý, co mi teda napíšete. Chci, aby to auto, abych se na něj spolehl, že do toho skočím, můžu je třeba nějakou delší cestu a vím, že tohle auto mě nikde jako nenechá. Zatím mě nikde za celou tu dobu nikde nevypeklo, nenechalo. Už jsem s ním zažil dost zážitků, ale víceméně kladnejch a mám to auto hodně rád. Jako. Takže se mu snažím dopřát teda nějaký takovýhle servis. A tímto bych to ukončil. Mějte se hezky. Koho by zajímalo víc to, co se děje v motoru, tak mrkněte na web stopusazeniam.cz, kde se můžete dozvědět víc o těch karbonových usazeninách, o klíčových částech motoru, co to vůbec je, kdo tomu trošku nerozumí, tak můžete se na to mrknout, dozvědět se vlastně víc o tom, co se děje v tom motoru, jak to vzniká a jaký vlivy to má, že to má třeba i vliv na to, jak to auto jede, kolik spaluje benzínu nebo nafty a může to mít teda vlivy ty klíčové části a to palivo hlavně prémiový na spotřebu toho auta a podobně. Takže tímto bych to ukončil, mějte se hezky, stopusazeniam.cz a vidíme se příští neděli. Mějte se hezky, čau.